Dobré ránko. Nebo jakákoliv denní doba, kdy sledujete vy na YouTube, já vás zdravím. Ano, a už funguje i Instagram. Takže já vás všechny zdravím. Zdravím vás, kdo sledujete s denním zpožděním na YouTube. Děkuji vám, které komentujete. Neděkuji vám, které nekomentujete. Tak. A dneska musím říct, že jsem ráda, že jsem zase doma. Já jsem tak ráda doma. To je nenormální úplně. A je tady spousta komentářů a všeho, na co se ptáte. Někdo další, včera jsme tady mluvili o tom fitofemu, to jsou ty fitohormony, co jsem vám, teda ty rostlinné hormony, vlastně jenom fitohormony, co jsem vám doporučovala. A i vlastně tady Petruška psala, že jí to taky vyhovuje, že se cítí líp a už i na YouTube přišly nějaký ohlasy na to, že paní to bere sice chvíli, ale jako má pocit, že jako, že se taky cítí líp, takže a někdo další píše, že za to děkuje. Pak se vám líbilo to bílý tričko s náhrdelníkem, to jsem ráda. No, prostě jako i náhrdelník asi, jako ať se dá na cokoliv, tak vypadá fajn. A mně se to právě líbí prostě takový ten kontrast toho obyčejného bílého trička a těch peříček a tak. Udělala jsem na YouTube novej playlist jako vaření a domácnost a poznáte ty videa podle toho, že mají žlutou barvu. Jo, že každý to video má nějakou barvu. Růžový jsou stylingový, černý jsou koupelny, bílý jsou nákupy a myslím, že i ten styling byl bílej, tak to když tak jako styling, jako domácnost, no tak to možná tak žádný zatím nedělám a kdyby, tak uvidíme. No a co? Hodně ještě tady se vyjadřujete k tomu, jak mě zajímal ten covid. Jo, jestli znáte lidi po covidu, nebo jestli jste ho měli, jestli máte pocit, že jsou jako divný, nebo jiný, ne divný třeba, ale jako jiný. Hodně jste mi tam psali, jako, že obecně lidi jsou jiný. A to mě úplně jako nezajímá, jo, tak to je i, jo, že se prostě jako bojí o práci a tady to a tamto. To je zajímavé, že všichni se bojí o práci, ale kohokoliv jako potřebuju na práci, tak prostě nikdo nemá čas, anebo to vám nikdo neudělá, to je malá zakázka. Jo, tak jako myslím, že covid mohl naučit lidi trošce pokory. A úplně si nejsem jistá, jestli se mu to podařilo. No. Tak, takže takto. Jo, Pavla píše zase, jo, že ve fitofenu, že jako feno, a co, jako, a co? No, ten je skoro ve všem a je zdravý, no tak jako co? Budete schánět ingredience na toast. Koho zajímá toast, tak já jsem vám pod video na YouTube do mého komentáře a i do mého popisu dala odkaz na sushi.cz, kde obě ty věci můžete koupit přímo na ty věci, tam máte odkaz, takže si to můžete rovnou objednat. Pavla píše, že to je tolik štěců, to líčení je věda. Ne, to je radost, Pavlo, to je radost. To je jako, když se někdo sedne k papíru a maluje na něj obrázky, tak my si stoupneme se svým ksichtem před zrcadlo a malujeme si obrázky na něj. Už jsem vám o tom i říkala, že to jako hned po ránu aktivuje pravou hemisféru, že to je jako výborný. Paní se ptá, jestli jsem úspěšně dokončila školu s koníky, to je video, už dávno jsem o tom mluvila, že nedokončila, že to prostě nešlo, vysvětlu to ve videu na Syndika Tajama. A blablá. Teď mi tady jako ještě chybí něco. Ráno jsem viděla dost komentářů. Jo, teďko zrovna píše Bára, že mi teda dá odběr, aby mě nevyhodili. Oni mě jako nevyhodí z toho YouTube, jo, ale prostě pro ně je směrodatný, když vidějí, že ten autor, že já jsem jako autor těch videí, jo, že to prostě jako k něčemu je, to je stejné, jako když vydáte knížku a je blbá, no taky jako, že jo, nikdo se nepostará o to, aby ji distribuoval a dával o ní vědět lidem. A podle toho oni poznají, že moje videa prostě za nic nestojí, tak jim nebudeme pomáhat, anebo aha, na tohle lidi reagujou, tak to je fajn, tak prostě dáme o tom vědět víc lidem. Jo, tady paní se líbí ten dlouhej hábit, co jsem měla na bílém tričku. Sledujte můj bazárek, takové věci se tam objevují, protože že jo, já zjistím, že jsem si jich nakoupila 5 takových hábitů, no tak dám na bazárek a tam to bude.
Tak. Jo, a pak vás strašně zajímá prostě permakulturní záhon, takže než se tady někdo jako tady jako dobere k nějakému dotazu nebo tak, tak pojďme na permakulturní záhon. Vlastně díky vám, jo, a pozor, jo, dneska tady koukám schválně na ten, na tu bázi pod make-up, kterou jsem objednala, minule jsem ji zapomněla použít, jo. A jinak můžete napsat, že jo, máme ty nové paletky, tak můžete napsat, jaká barva vás zajímá. Buďte na mě hodný, jo. Furt tam je to modro-růžový, ne, furt tam vysí od dveřči to modro-růžový. Tak uvidíme. Takže, permakulturní záhon, neboli záhon bez rytí. Na to jsem prostě někde narazila, tak jsem si nechala poslat teda jako návod, PDFko. A je to prostě, že jo, jako já mám tady před zahrádku a na ní je tráva, prostě nějaký kytky a já nevím, teď tam vyrostl nějaký strom z ničeho nic, jako chápete to, na podzim tam nebyl a ty tam přijím na jaře a tam je strom větší než já, prej vrbajíva. Já říkám, tyjo, tak vrbajíva, tak tu já si dám dozadu ke koním, protože já tam chci si udělat něco, nějaký lesejček kvůli stínu. No a jestli vrba jíva vyroste za půl roku na 2 metry, no tak to si tam teda asi dáme. My jsme ji teda ufikli, jo, ale ona z toho ufiknutýho už zase jsou tam 4 nějaký šlahouny, takže vrba jíva bude asi nějaký jako nějaký zvíře. To bude nějaký trifit. No a takže jako furt se, tyjo, tak báze pod make-up jsem jí vymáčkla, ona je takhle jako žlutá, kolik si tam toho proba mám dát, když je ta budýlka tak strašně malinká, no tak to tam to víc takhle dále nebude, protože jinak to budu mít na týden. Dobrá, tak, tak to. To asi mi hned někdo napíše, Zindy, ježišmarja, toho se tam tolik nesmí dávat. No, musíte mít se mnou strpení, děvčata. Já jsem, jak víte, tak já jsem taky jako barbar, že jo. Jo, zase jsem si tam zapomněla na ten vitamin E krém, já si ho prostě musím dát tady před oči. Jinak jako cvičená opice hned na to zapomenu. Díky budu. Díky budu, nevím vůbec. Dneska zlatohnědé líčení. A nevím, co znamená ah, hnilečko a díky budu. Budete sledovat bazárek? Asi teda? Bup, nevím. No. Takže, že jo, tak já jsem si říkala, jo, tak to zreju celý prostě, aby tam byla jako pěkná hlína. A letos už jsem si tam chtěla dát cukety a batáty. Batáty? Jo, batáty. Sladký brambory. Protože loni jsem si je dala zkusmo do té sípidi zahrádečky a normálně tam bylo tolik batát a oni jsou ještě i fajný. Já je mám ráda, protože oni jsou, jak jsou tvrdý, tak oni se vlastně jako, že jo, neskaze jako brambory, nebo nesvrknou, nebo co to s těma bramborama je vždycky, ale víte, co myslím, jo. Tak teďko zase jaký si dám make-up, děvčata, protože jsem to tady vyklidila, takže a teď já koukám, kde já mám ten můj letní, tak ten si dávám vždycky ten tmavý, protože už mám ten ksicht fakt bílej proti tělu. Na to mi neříkejte, že jsem si ho snad jako omylem odvezla jako do toho Hradce, tak jsem jako fakt úplně magor už. No já to vím, že jsem si ho tam vezla, ale měla jsem pocit, že jsem si tam vezla ten zbyteček, protože tady jsem měla jako úplně, je tak, jo, houby, je tady, jo, je tady, plnej hub. Budu sledovat bazárek, ano, šikulka, sledujte. Takže dám si zase tenhle ten můj tmavě hnědej, klasika, že jo. No a jako samozřejmě furt se mi do toho nechtělo, pak jak je zima, prostě jak byla na jaře zima, tak jako v takový zimě, mě se nechce prostě jako být venku a něco tam dělat a kupat tam záhon. Tak jsem trošku zežloutla. A to. Takže, no takže prostě nic, že jo. Zase z toho nic nebylo, takže tam zase roste tráva. Já řeknu, že ať mi ji poseká křovinákem, protože tam, kdybych měla táhnout zásuvku a štrachat se tam, tak se tam zcvoknu. A takže... No a teď jsem našla tady ten permakulturní záhon. A to je založený na tom, že vlastně se nic nekope, nehrabe. A díky vám, že jste se na to ptali,
Zřejmě jste se nezeptali Google, což udělejte vždycky jako první, protože on vám všechno řekne. Tak jsem se na ten Google podívala jako za vás, abych si to jako zopakla. A já jsem ten permakulturní záhon už jako začala dělat, jo. A začala jsem ho dělat tak, jak jsem si to pamatovala z toho PDFka. Že prostě na tu trávu položím karton, kartonový krabice, a ty zasypávám prostě různou úrodnou hmotou. Takže jsem na to nasypala ze sekačky trávu, chystám se tam samozřejmě naházet koňský bobečky, dá se tam naházet prostě všechno možný, jako organický. Popel tam chci naházet z kamen, který teda ještě jako žádný. Asi je mám vyčištěný, předpokládám, nebo možná nemám. Ale jako ten tam přijde a tak dále. No a pak že se na to dá třeba sláma nebo mulč. Ideálně ta sláma. No a do toho se potom jako sází trávě, co chcete. Jo? No ale díky tomu, že jsem se vlastně, díky vám teda, že jsem se jakoby na to podívala. Tak holky, teďko mě zajímá. Musím vymyslet, jak to teď budu dělat s těma pudrama. Jo, protože že jo, já mám jako zapudrovací proces, to je toto. A pak mám ten jako, že jo, rámovací proces, řekněme. No, dělali jsme novej. Tak teď si říkám, jestli vůbec na tom štětci nějaký jako ten pudr opravdu ulpí. No asi jo, protože se přestávám lesknout. Což samozřejmě nechci, že jo, nechci být usušená. Ale tohle je prostě fakt malý množství toho pudru a je to udělané tak, aby potom přes den jako vylez a nebyla jsem jako sušenka, stará se schla, ale abych prostě potom zase se mi vrátila ta šťávička. No a teďko tady máme vlastně tenhle ten novej štětec, s kterým furt bojuju, že se jako na tu čáru. A no, takže a díky vám, já furt přeskakuju, že? Díky vám jsem se teda jako podívala a zjistila jsem, že tam je ještě jedna holka, která to jako učí a vysvětluje. A že mají ten postup jako úplně obrácený, tak říkám, aha, ten jeden postup mi dává víc smysl, protože ta moje, ta říká prostě na trávu položte kartony a na ně nafrkejte prostě všechno možný a na to potom dejte mulč. A ta druhá to říká obráceně, ta druhá říká jako na trávu naházejte všechny tyhle ty jako záležitosti, že jo. Ok, já když to dělám takhle, tady jako takhle, jenom tu čárku jako tenkou a tady jako to, tak to vypadá jako dobře. Takže možná, jo, já nevím, jestli to vidíte, jaký mám, počkej, tam to vlastně zvedu, jaký mám jako tady. A tady vlastně má přijít potom jako zdravíčko. No tak uvidíme, co to jako udělá. No a ta druhá, to má tak, že na trávu naházejte prostě všechny tyhle ty organické jako sloučeniny, nebo jak tomu budeme říkat. Na to potom dejte ten karton a říká, jako nedávejte ho tam na zimu, pokud to děláte třeba jako... No a úplně zase na každé straně prostě jiný, jo. Má to být jako takhle a tady je to... Víc, tady je to nějak méně, no prostě to asi jako není jednoduchý tady s tímhle. No a není to jednoduchý spíš se mnou, jako asi takhle. No a teďko co, tady jako si to jak dám, jako takhle, jo. Je to ani, jo, ono to ani totiž jako, že jo, když to jako dám do toho, tak to ani nenabere ten produkt, jo, protože to je takhle zahnutý, to fakt jako jsem nepochopila tenhle štětec. Ten mě vůbec není sympatický. S ním jsme se asi jako neskamarádi. No a takže, jakýže zlatohnědý líčení, jo. No to mám pocit, že měl pořád. Ne? Zlatohnědý líčení. No. A takže to mi jako, je to tak jako, a já teda jsem už začala tím, že jsem dala kartony a noc jsem začala házet tyhle ty trávy a tak. No a ta druhá to má teda jako, že na trávu nahážeme všechny tyhle organické složeniny, tam třeba dolů úplně, nejdřív se třeba dávají jako větve a takovýhle věci, protože ty potom, že držejí vláhu a mezi nimi se asi udrží víc vody, nebo já nevím, a prostě jako tlejou díl.
pak se dají ty ostatní a na to se dají ty kartony a na ty kartony se potom dá, ta jedna na to dokonce dává jako znova hlínu nějakou a ta druhá na to dá prostě tu slámu. A teď, když o tom mluvím, tak mě dává smysl, že na trávu prostě na heč mám všechno tohle možný, s tím udělám vlastně jakoby kompost, že jo, pak ho zakryju teda tím kartonem, to zase jsem viděla na Facebooku, jak prostě všichni tyhle ekologové ječeli, že jako karton do zahrádky, to mě fascinuje, to jsou právě tyhle ty, co karton do zahrádky a vzadu vidíte, jak mají bazén zadělaný tím příšerným plastovým deklem, jo, tak ty mě vždycky pobaví nejvíc. Jo, prostě furt něco pindaj a drží v ruce drží plastovou láhev s vodou, která je prostě úplně, že jo, na prd. A pindaj tam po ekologii, no ty jsou zábavný. No. A tak počkejte, hnědozlatou, tak to asi si přistávám pamatovat, jestli v plechovce je zlatohnědýho něco. No, tak já nevím, vypadá tohle jako zlatohnědý, teoreticky by mohlo, že? No zlatohnědý, to je spousta variant, jak to může vypadat. No a takhle jako když o tom mluvím, tak mně připadá, jako logičtější, že bych to jako udělala kompost, na to bych potom dala ten karton, tady to je takový zlatý, tak tady do toho půjdu zlatý, na to bych asi potom dala ten karton. A ne teďko, jak jsem to udělala. On ten karton vlastně na tu trávu se dá proto, aby jako neprorůstala. Ale tak já si myslím, že když trávu zahážu prostě hnojem a trávou usušen jako a takovýhlema věcma, že by taky jako neměla úplně jakoby prorůstat. A nebo jsem si řekla, že si udělám jako svoji variantu a že dám karton, bordel, karton a ještě to. No a že ten karton se jako rozloží, no to samozřejmě pro ty ekology, no to byla katastrofická situace, že karton se nerozloží a já nevím co. To bychom se asi nedomluvili nikdy v tomto ohledu. Ale nevím, tak napište mě, co vám připadá jako logičtější. Co to otvírám? Tady to jsem chtěla otvírat. Já teď mám tři paletky a už jsem z toho úplně vyjevená. Tady ta myslím, že se mi byla minule. Memories. Takhle, až jsem ji měla až takhle jako tady nahoře. A pak přecházela vlastně jenom do té mojí normální barvy jako... Myslím, že jsem měla nějakou takovouhle, jako taková růžovou. To. Až nahoře a vím, že se mi to jako... poměrně tak jako líbilo. No tak teďko já sama kvůli vám, že vám to hledám na Google, jestli to neumíte najít, tak já teď jsem úplně rozpolcená. Co vlastně mám dělat, jestli mám ty kartony vytáhnout a dát je tam až na jaře, aby zamokly a na to prostě dám slámu a pod tím vlastně jako bude pěkně ta, anebo jestli je tam teda mám nechat, aby neprorůstala ta tráva tím hnojem. No teďko jsem z toho úplně vyjevená. A většinou jako mám celkem v tomhle, v takovýhle jako jasno. No a teď jsem úplně schopla, vůbec nevím, co se tím mám počít. No a dobře, tak já tam teda děvčata teďko frknu nějakou, teda tuhle brutálně tmavě hnědou, co vy na to říkáte. A budu jako opatrně. Zablendím jí do té nad tím, jako zablendím. To je zásadní prvek tady v tom. Tak čekám, co mě napíšete, jak byste to vymysleli vy. Tak, tady jsem to zablendila. A na každý straně to zase vypadá jinak. Tady na tý mi to sežralo úplně tu zlatou, protože jsem to tam ta asi to dala moc. Zatím nikdo nepíše. Si se dočkám vůbec nějakým odpovědi. Tady jsem to jako zablendila i tu zlatou, už jsem zablendila, nevadí, tak zlatou necháme jako vevnitř, no, tak víc se nic neděje, že jo. Ještě bychom tam měli zase dát nějaký ty zběclý trblietky, ty byly minule dobrý. Akorát, že já jsem s tím jela k tý páje, holky, já jsem pak zjistila, že mám trblietky prostě jako úplně všude po obliči, jakože to takhle padá, tak pro boha, jo, to jsme,
Karla jako noblesní paleta. Hmm. No já bych tohle, protože to vypadá takový jako zlato, hnědo, něco, tak to bych tam zkusila frknout. Jo, děvčata. A ještě ale nejdřív tu hnědu si dám ještě pod oko. Tady jsem si na to připravila takový pidi štěteček, který tady samozřejmě zase teďko není. Jako malý štětek, můžeš mě říct, celou dobu jsi tady a najednou tady nejsiš, tak já nevím už. Kam jsem ho zase dala? Jestli jsem si ho já odvezla do toho Hradce, tak já už se ze sebe zblázním. No. No. Radši nalíznu. A tady tu na Connect. Connect. Má R-ko na sobě. Connect. Bych to asi neměla všude, tak tu si dám pod oko. A tenhle štětiček, ten je opravdu. To je ten, jak jsem říkala, že netrefit se, jak si s ním vybodnou oko. Jo. To, na což je teda vlastně? Ne, ten je moc malý. Tam ten druhý byl lepší. Ten byl takovej malinký chlupaťouč, když bych to zkusila tímhle, tenhle asi, bych řekla na obočí nebo na rtěnku, nevadí. Tak to zkusím tím, ten mě taky škrábe, au. Jirko, tak já jsem se určitě odvezla do toho Hradce. Vypáje přesně, jdi tam dolů a zkoumej můj kufříček a podávej mě hlášení. Nemaluj se, jdi pracovat. Tak dobrý, tak tam dám tímhle tlustým, ono to nevadí, to stejně rozpědu. Tak, no takže tohle jako permakulturní záhon. Ještě jsem měla, mám pocit nějaký tém. Jo, to jsem vám holky neřekla, jsem říkala, že Jošík jak měl ten svůj den, jo, zase, ty své menstruace, jo. No a jako nic, tak dočkám se nějakého názoru, nebo co? Je tam někdo? To je hrozný vás dokopat k nějaký akci. Vy určitě jste všechny, co nemáte ustláno. Prokrastinujete a prokrastinujete a prokrastinujete. No jen se nad tím zamyslete. Já už mám peřinu je v okně, uklizenou postel samozřejmě. Už mám hotový koně, udělala jsem asi 6 videí pro vás dneska. A co vy? A co vy? No, no. Kde je nějaká produktivita, práce? Děvčata. No a tak tady tím štětečkem ovšem, já jsem teďku chtěla udělat, že si tam nanesu a ten tady taky nemám, no já jsem si opravdu asi všechny odvezla. Jaký jsem inteligent, výborně, tam jsem měla štětečky, který nepotřebuju a tady nemám štětečky, který potřebuju. No tak, no jo, no prostě tady nemám ani jeden z těch, co potřebuju. No ty jako co jsem? Jsem jiná nebo co? Uf. Ty jo, hele, a chápete to, furt nic, jako, furt mi nikdo neodpovídá. Přestal fungovat. Instagram nebo co? Tak, tadyhle si dám tě trblietky zlatý. Je, no tak to je nádhera. Ježiši Maria, já snad půjdu někam na návštěvu, to teda nevím, jako kam bych šla asi na návštěvu, kde je na mě asi tak zvědavej. No tak, to je nádhera. To je nádhera, to je takový zlatohnědý. Sledujte, vidíte to. Oh my god, mete leskum bleskum po druhé. A furt nic. Asi jsou tady. Jo, byla ses tam pojádno, tak aspoň někdo tam něco dělá. Asi jsou tam, no. Ale jako já nevím, tak já si asi budu muset ještě objednat jednu sadu, abych měla prostě a nemusela furt takhle vyšilovat. A jsem si myslela, že ty nepotřebuju, jako no. No teďko, ale když tady dělám takhle složitý líčení jako děvčata, no tak to jako já potřebuju všechno, že? To je úplně každým asi jasný. No, tak teďko bych jako měla pocit, že tohle hnědý by mělo být ještě vejš, aby ty oči nevypadaly jako spadle. To je právě ten problém, že když to uděláte takhle malý, jako nízko, tak teď už to je dobrý. Tak to oko vypadá, jako když vám spadlo pod stůl. Ano, teď je to ono. Mm-hmm. Cindy, pochval si to, protože jinak ti to nikdo nepochválí. Tak. No tak to máme takové jako zlatohnědé. No tak jako nic. No teď se mnou se nebavte, teď jo, to víte, že jo. Teď se mnou nebavte. Asi jako tím rozbrečet tady, to nikoho nezajímá. No, tak co, děvčata, dobrý?
Nedala jsem si pandu, všimli jste si. Hlavně, že mám teda jako čáru. Jsem zvědavá, kdy dojde tady na tu paletku, na tohle zelený šílenství. Já si to tak odhaduju, že nikdy. A teď, když jsem objednala tu plechovku, tak tady ta, z který jsem byla nadšená, tak mě přijde úplně debilní účka. Ale je tady fialová. Ještě jsem si říkala, proč jsem si neobjednala něco s fialovou, když ta fialová k těm zeleným očím vždycky vypadá hezky. A, tak já to tam mám, že jo? Ještě se podívám, jestli třeba někdo se na něco neptal. Hezké odpoledne, no. Jako děvčata, komentářem si představuju. Já jsem jako ráda, že napíšete aspoň něco, jo, ale snažím se, aby jsme jako měli takovou komunitu, jo, abyste třeba napsali, je, já používám tohle, nebo je, si vyzkoušela jste tohle, nebo vyzkoušejte tohle, posílám vám to do schránky, udělejte na to test, řekněte nám, co si o to myslíte, jo, nebo něco. Jo, jinak už mám dva diáře na cestě, Petruška. A ještě, a teďko nevím, to bylo, včera se to na Instagramu objevil, takže jsem si říkala, že prostě teď už mě to, jako teď už se z toho, že nic nebudu dělat, nevymluvím. Představa dvou diářů. To budou prostě třeskutě efektivní, děvčata. Teďko mi psala Meduňka, že protože už dvakrát mě zrušili před přestávku, přednášku. Na moje padesátiny, takže to už je jako pomalu rok a půl. První, protože já jsem k ním už k 50, jak víte, jak jsem dostala covidovou pandemii nebo lockdown. První velký lockdown jsem dostala jak 50. Krásný dárek, holky. To je snad nejhezčí dárek, co jsem kdy dostala. No a takže mě zrušili tu přestávku. No, jasně, přestávku mě taky zrušili. No, to mě zrušili asi na pořád přednášku. A no, pak jí vymysleli teda na jiný termín. To potom taky zrušili. No a teďko mě nabízejí nějaký dva termíny. A mezi tím já jsem měla ještě přednášet na tom autistickém kurzu, kde vždycky vlastně ta doktorka, co mě diagnostikovala, tak vždycky mě a ještě třeba nějakého dalšího autistického kolegu nebo kolegyni tam zve. A to už jsem jim slíbila, ale bohužel nevím, jaký to bylo datum. A mám pocit, že to bylo listopad anebo říjen. Takže ještě potom budu muset vymyslet tu pražskou přednášku v té městské knihovně. A já za boha si nemůžu vzpomenout, o čem ta přednáška jako má být. Jako na jaký téma? Vůbec si nemůžu vzpomenout. No. Absolutně nevím. A oni mi to tam jako nenapsali. Oni napsali jenom, že přednášku a jako to, a dobře, a na jaké téma by mělo být? No a tady vlastně, že jo, jak jsem si udělala takhle tu čáru, tak tady do toho místa, to musím dovyplnit vlastně jako tím. Zase to vypadá, že mám na sobě nějaký ťupky. To je zajímavý, normálně to není vidět, a jak si takhle na to, tak najednou to vypadá, že mám hnusnou pleť. Hele, ty moje pleť, jako, uklidni se. Je, jako, koukej se sebou něco dělat. No, no, asi v obočí si čáru dělat nebudu, děvčata, dneska jdu. Dneska se těším na své, Petruška, No, kde pak se nám zbudil? Péťo, jste poslední, končíme. No, no. No, vy, která tady zadáváte tón a postaráte se o to, aby pracovala, tak dneska poslední. No, no, no. Tak ale mám pocit, že ty Revolution paletky, že vlastně jako, když teď jsem odevřela tři, tak jsem zjistila, že mám pocit, že ve všech jsou stejné barvy, jenom každá prostě jako jinak vypadá. A takže si asi jako podle mě všichni kupujeme furt dokola to samé. Petruška něco píše, musím se na to zase zpředělat. No jo, ale mě až teď se ukázalo, že vysíláte. To fakt, teda už ten Instagram je opravdu s proměnutím, teda ne s proměnutím, ale úplně natvrdo na hovno. Dík jsem tady jak dlouho? 29 minut. Tak
to opravdu radši půjdu zpátky na ten Facebook, protože to je úplně na palici, ten Instagram. To jako fakt nevím, co už bych jako měla dělat, aby to teda k něčemu bylo. Včera jsem si koupila ještě jednu tu tušku. A nevím, proč jsem si nakonec nekoupila ten contouring od toho esencu, protože včera vlastně, nevím, možná to bylo blbým štětcem, nebo jako pět celým, že tam nevidím tý koupelně a tak. A že jsem prostě fakt měla jako čáru, úplně jsem vypadala opravdu, když někdo přetáhl jako něčím. Kdybyste viděli, jak já mám na noze modřinu, já mám tady na takhle ze strany stehna, mám takhle dlouhou modrou, takhle asi dlouhou modřinu. Tak jako asi takhle široká a takhle dlouhá. Jako, Já to, že jestli to není, já se zkouším jako vyskočit na koně, prostě ne na něj vylíst, ale vyskočit, jo. Tak já to někdy zkouším a zřejmě asi pravděpodobně to bude z těch pokusů. Děvčata, to je můj další cíl, vyskočit na koně. Až to dokážu, a to jen se uvidíte. Aha, jsem si zvětšila net a jsem se zvětšila trošku moc, jako. Budu vypadat jak po botoxu. Kačenka. No, ale jako jo, je to opravdu jak ta moje pusa. Víceméně, vidíte? Když bych to jako trošku rosto, tak je to opravdu jako... Jako fakt je to hodně podobný tý mekovský, která říkám, tahle jsme říkali, že stojí 40 korun, tam ta stojí, myslím, asi 500. Nebo tak nějak. Tak, teďko jsem se zase někam přesunula tu novou rtěnku. Takže teď ji budu zase, ano, našla jsem ji na poprvé. To je ta Rimmelka, jak mě jako smrdí. Ty musím naučit malovat tak, aby jako splynula s tou tuškou a současně ji úplně nepřekryla, protože ona, když ji překryje, tak jenom, když to vidíte, tak tady udělá právě takovej, jo, vidíte to? Jako, a ono to potom už nejde domalovat. Počkejte, já vám to ukážu jako tu tušku. Tohle lesklý, by tam nemělo bejt. A ono už to právě hodně jako nejde. Jak to tam jednou flajznu, tak už to tou tuškou nejde. Ta konturovací paletka je hodně pigmentovaná, tak opatrně, hodně rozblendit, jinak přeji hezký den. No právě, no. A já jsem měla nějaký, asi já jsem neměla vůbec štětec, ale jsem to tam jako frkla, ono to totiž tak nevypadá. Jo, normálně třeba, že nevypadá, nepřipadá mě to, že by to prostě udělal až takovou čáru. No takže a rozblendit to potom už právě vůbec nešlo. Takže jsem si ji ve finále jako nekoupila. Ale měla jsem pocit, že tahle je, že jo, jakoby světlá. A je to jako ta tmavá část a ta světlá. A pak je tmavá, která mně přišlo, že ta jako světlá část tý tmavý, že by možná byla jako lepší, že ta by byla jako dobrá na tu čáru, ale nebyla jsem si jistá, že jestli jste si všimli, tak v DMku jsou prostě tak šílený jako bílý světla, že tam v podstatě jako prakticky nevíte, jak ta barva ve skutečnosti vypadá a jak bude vypadat na denním světle, jo. Takže jsem nebyla moc schopná identifikovat a proto jsem si ji teda jako nekoupila. No a děvčata, já se těším teď na moje každodenní ranní rituály. Ale jako vidíte to, jo, vidíte to, jak ta opravdu s těma třpitkama, vidíte to, jak to zestařuje. Jo, ještě jsem si neudělala tady žádný blesky. No, tak snad to bez toho přežiju. Jo, jinak včera jsem měla najednou vnuknutí, že bych mezi 17:30 a 18:30, protože jsem si zase jako ten svůj, jak si dělám ten svůj den, jak se snažím prostě jako ho udělat jako hezký a efektivní, prostě jako aby se mi líbil, jo, jak pracuji na tom novým, jako na té nový životní sestavě, tak jsem si včera uvědomila, že prostě 17:30 krmím koně.
A hned, a mezi tím teda třeba Josky vaří. Dobrý den, Martinko, já už končím, už jsem tady 34 minut. Neříkejte mi, že vám taky až teď napsal Instagram, že vysílám. Protože teď přišla Petra a říkala to takhle. Takže to je fakt už s tím Instagramem na hovno a půjdeme asi na Facebook. Tam to budete vidět hned. No a takže jsem si říkala, jo, 6:30 krmím koně, to je výborný. A tak, abych jako v 7 krmila sebe. To znamená, že buď teda vařím já, teda Remoska, anebo Jošík, to stejně většinou furt vaří Jošík, furt chce vařit, tak vaří, a já ani nepotřebuju nějak jako vařit. Za mě vaří Remoska, takže tak, to je, my to máme jasný. No a že to je akorát, že on prostě bude připravovat tady, já udělám koníčky a v 7 hodin se jakoby najíme a v létě to bude tak, že budeme chodit na trávu. A tak mě napadlo, že mezi 6:30 a 7:30 bych mohla já dělat konzultace, zatímco on připravuje večeři. Takže já bych mohla dělat EFT konzultace. Ovšem, otázka je, když si potom vybavím tu konzultaci, tak už se mi zase do toho úplně jako nechce. Tak tady vidíme čáru na světle. Tady vidíme jako moji žílu, vidíte tady ten tak. To je nějaká žíla a evidentně jako ani nejde za make-upat. A tak já ten make-up takhle mám jenom jako... Tady vidíte, že mám špatně... Jo, protože jsem neblendila. Ježišimaria. Jsem zapomněla tady tím. Tady tím právě dělám to, že... Tady, jak vidíte tu čáru, jak vede až sem, tak to já nechci, že jo, aby tam... Tak, teď už to je lepší. Vidíte? Že ji jako tak jako rosto. A tadyhle vlastně jsem to neudělala. No, jak kecám, pak zapomenu... A tady, tohle to právě tenhle miluju, že on prostě takhle projede. A to je z aláče. A říkala jsem si, jestli si teda tuhle sadu, jo, on prostě projede přesně tam, kde má, jo. Já nevím, jako on na co je, já jsem si ho prostě udělala tak, blendící. Jo, a vidíte, tady krásně to jako oddělí. Takže jakože bych si nejradši tuhle sadu z toho aláče objednala, to zase sem půjde 6 let a pak mi to Josky na 2 roky zavře kvůli karanténě, že to jde z Číny a božina nebyl. Možná bych si to vyvala už objednala před rukem, tak už to tady bylo. Tak děvčata, mějte hezký zbytek dne. Venku už je zase sluníčko. Ten je na rozjasňovač. No... No to nemyslíte vážně. Na rozjasňovač je tenhle. Tohle koště obrovský, to bych měla rozjasňovač. Kde? To ne, to určitě není. Tohle je ten najrozjas, to není možná vidět, to je prostě jako... Jo, tohle, že jo, na rozjasňovač se dává sem takhle jenom lehce. Tady tím. A tohle je obrovský koště, fakt, jako. To... Nevím. No mě to na rozjasňovač teda nepřipadá. Aha, já neviděla. No právě. Tohle je ten, no. On je právě takhle tenoučkej, jo. Tohle, a to už je tenhle jako rozjetej, jo. On byl fakt jako úplně... Tohle ne, to je právě úplně jak na vymetání kamen. To je veliký koště. Podívejte. Tak to ani já nevím. A vy jste teda nějaká odbornice, jo? Já na tohle je úplně skvělej, že opravdu takhle protáhne ty partie, který vlastně jako chceme vykreslit. Já bych ho prostě brala fakt jako blendící. Já ho tak prostě mám jako blendící, no. A nebo na pudr. No já prostě normálně, že jo, nejdřív na něj dám pudr a pak vlastně jenom blendím. A úplně v pohodě. Takže tak. Ten je na konturovací. No, to jsem si jako myslela, ale na to mi přijde taky jako velký. Na to zase je, ten tady nemám, že jsem ho, už ho mám jako, už jsem ho našla, už ho mám v šatně. To je takový ten, jako lehce do špičky. Tenhle si taky nemyslím, že je na konturování. To je fakt veliký, podívejte se, jak byste s ním konturovali, to je prostě přes celou tvář. No, mě vyhovuje tady na to, protože na konturování, tam, že já ideálně potřebuji jako... tenkou špičku, abych jako opatrně a tak. No, tak máte challenge, děvčata. Na co tohle teda je? Já vám to říkám, ten na vymetání kamen. Tak čau.